nejdůležitější prací toho sboru rozhodčích je skoordinovat složky všech, ať už technického delegáta, stavitele, komisařů, aby všichni spolu součinně způsobili a dohlíželi jsme na správný průběh závodu, korektní podle pravidel České telecké federace. Je to určitě nejstarší seriál závodů a je jako neodmyslitelně spjatý s českou všestranností. Řada našich reprezentantů začínalo v bronzové podkově a dneska jsou z nich reprezentanti startujících v mezinárodních závodech. Ale samozřejmě ti jezdci prochází, i ti mladí koně jsou dneska koně, kteří už jsou reprezentační a jsou koně, kteří začínali v těch soutěžích na dějích a dneska jsou to koně reprezentantů.